Takhle se to dělá, za chvíli to vypadne celý, vole. Všichni to bude prdel, ty vole. Teď to schodí do levaru. Má, to i proč je tam má, kvůli... Proč tam mají tu hrabičku? Ty krávo, vole. Ty vole. Proč tam má tu nabíječku, vole? To je čurák, ty vole, to není to, co ještě neviděl tohle. Vypadlo, jí vidíte, vole. A jde, vole. Tohle jsem ještě neviděl. Ty popruhy rupnou. Já znamená se toho chlapa dole. Ty vole, uběž do píči od tamtu. To je teda, tohle je video. No to jde dolů, vole. To ti říkám, že to jde normálně dolů, vole. A je to ty vole, ty píčo. Já jsem ti říkal, že spadne. Ty píčo. Tak tohle je dobrý video. Na sračky, ty vole. Tak tohle je průser jako kráva, hoši. To byla, s tou jsme jezdili. Hele, zavolejte klukům, ať nechodí ven. Zavolejte klukům, ať nechodí ven. Zavolejte jim, ať nechodí ven. Tohle bude průser jako svině. Zavolej jim, ať fakt nechodí ven vůbec. A je to. A je dole. To jste kluci chtěli, co? Tak to jsem ještě neviděl tady. Podívej, co zůstalo na tom jeřábu Toyota. Na to za rekou, ty vole.